první a poslední klapka. Otherwise, smile tenderly. Well, baby, still in peaceful dreams I see. Oh, world deep back to you. Well, well, Georgia. Georgia. Jo. Já tam dám takovej Flutter Tank úvod, jo? Já tě zahraju. Kde pak ty ptáčku hnízdo má? Točit naše čtvrté album a volba padla na Studio Fabrika. Nelitujeme toho, je tady krásně, práce odsejpá a těšíme se, až to bude hotový, no. Je s tím ještě dost práce, ale doufáme, že do podzima to budeme mít smícháno. A kolikátýho, že je? 17. října. Budeme mít křest, takže doufejme, že to do té doby doděláme. Těšíme se moc. Jako dá se spolupracovat na dálku, že jo? Jo, určitě. Máš nějaký, že byste toho třeba naspívala? Jo. Tak si můžeme pingnout ty verze. Můžeme takhle spolupracovat na dálku a pak to vysvalíme. Bude to premiéra, aspoň to bude sranda, že jo? Jo, čauky. Měj se. Pozdravuj. Jo. A děkujem ti. Bylo to krásné, to až mě z toho píchá tady vždy. Michale, díky. Dneska jsme s tou pěm odrovnaný. Tak, jsme vyrovnaný, ano. Máme to. My moc vyrovnaný právě nejsme, my jsme odrovnaný. Tak čau, čau, čau. Georgia on my mind.